Mezi významné osobnosti pochované na Kralupském hřbitově patří nepochybně básník Jaroslav Seifert, nositel Nobelovy ceny za literaturu. 10. ledna uplynulo už 20 let od smrti Jaroslava Seiferta. Lidé však na našeho významného literáta nezapomínají. Svými verši se nesmazatelně vryl do naší národní historie. K jeho odkazu se hrdě hlásí i Kralupy nad Vltavou, které byly místem básníkova dětství, staly se i místem jeho posledního odpočinku a psal o nich ve svých sbírkách. V den básníkova výročí navštívili představitelé města v čele s místostarostkou magistrou Šárkou Drobnou básníkův hrob, aby se poklonili jeho památce a položili na hrob kytice. V období normalizace upadl Seifert v nemilost vedoucí strany, zvláště potom, co se stal signatářem Charty 77 a uveřejňoval své básně v zahraničí. Když obdržel Nobelovu cenu, padla o tom v médiích jen suchá zmínka. Pohřeb básníka na Kralupském hřbitově pak probíhal za policejní asistence. Mnoha lidem nebylo dovoleno se s básníkem rozloučit, stejně jako Václavu Havlovi. Seifertova poezie však žije stále. Na jeho počest pořádá naše město každoročně koncem září u příležitosti básníkových narozenin Festival poezie a přednesu Seifertovy Kralupy. Připomeňme si alespoň pár úryvků z básní Jaroslava Seiferta, které se váží k našemu městu. Například v básni Lov na ledňáčka naleznete tento verš. Pod železničním mostem v Kralupech často jsem se jako chlapec šplhal do koruny vykotlané vrby a v proutí nad řekou jsem přemýšlel a snil o prvních verších. Nebo mělnické impromptu. Pak řeka zrychlovala tok a město v parách ztrácelo se. Když přijeli jsme do Roztok, kvetlo tam všechno v raní rose. Do Kralup byl pak už jen skok, nad řekou skála. Pod tou skálou držel jsem v ruce ručku malou. A do třetice úryvek z básně Svícen. Bůh ví, kam se poděl ten svícen, který si matka přivezla z Kralup. Byl vyroben z nábojnice granátu za první světové války a léta stával doma na skříni. Když nám došel doma petrolej, svítili jsme ve svícnu svíčkou a ta čadila.